Máte doma švestky a chcete si z nich připravit něco jednoduchého a dobrého? Vyzkoušejte švestkový crumble jen z několika surovin. Půl kilogramu švestek si nakrájejte na plátky, dejte je do zapékací misky, přidejte 2 lžíce javorového syrupu, lžičku mleté z kořice a vše promíchejte. V jiné misce si smíchejte 100 g ovesných vloček, 150 g hladké mouky, 100 g rozpuštěného másla, 3 lžíce javorového syrupu, 1 lžičku z kořice a vytvořte drobenku. Drobenku dejte na švestky. Pokud vám zbyly švestky a drobenka, můžete připravit také jednoporcovou variantu navíc. Pečte ve vyhřáté troubě na 180 stupňů po dobu 35 minut. Nechte vychladnout a dobrou chuť.